Zaujala vás možnost požádat si o naše kyberbezpečnostní služby, které jsou zcela zdarma, ale nevíte, jaká je jejich struktura, jaké služby to vůbec jsou? Moje jméno je Tereza Šamanová, jsem koordinátorkou Cybersecurity Hubu.cz a dnes vám přiblížím, jaká je struktura našich služeb. Ta se odvíjí od základních 4 pilířů. Tyto 4 pilíře služeb se vyskytují ve struktuře služeb každého EDIHu. Jedná se o testování před investováním, digitální dovednosti a vzdělávání, přístup k investicím a financování a také inovační ekosystémy a networking. Do těchto 4 pilířů je u nás v Cybersecurity Hubu zařazeno desítky služeb. Jejich společným jmenovatelem je ale to, že se snažíme jejich prostřednictvím posílit bezpečnost a odolnost vás, našich klientů, malých a středních firem a veřejných organizací. Důležité také je říci, že díky podpoře z programu Digitální Evropa a z Národního plánu obnovy tyto naše služby můžeme poskytovat zcela zdarma. Ale současně je důležité dodat, že naše kapacita není neomezená. EDIH Cybersecurity Innovation Hub momentálně funguje do roku 2025 s perspektivou dalšího pokračování a kapacita našeho konzorcia se v čase mění, v čase se může měnit i výčet služeb. Jejich aktuální složení a aktuální nabídku naleznete vždy na našem webu www.cybersecurityhub.cz a současně na našich informačních kanálech, zejména na účtu našeho EDIHu na sociální síti LinkedIn. Tak doufám, že už je vám jasnější, o jaké služby si u nás můžete požádat.